Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a tentokrát to bude asi jenom takový kratší videjko, protože máme tady odměny za druhou fázi fotbalu s tankama, takže toho speciálního herního modu, kdy si prostě můžeme zablbnout, zahrát si fotbálek s tankama, což je docela zábavný. Teda někdy, pokud nemáte spojence, který nehraje, potom to až tak zábavný není. Ale my se teda dneska podíváme na všechny ty odměny, co dorazily, a podíváme se, jak se mi vlastně daří, jak se mi dařilo v třetí fázi, protože třetí fáze je za náma. Jak vidíte, čtvrtou fázi jsem v tuhletu chvíli ještě nezačal. Ale nám dorazily odměny za tu druhou fázi, kdy jsem se umístil na 11. místě, což si myslím, že je perfektní. A jakýže teda odměny měly dorazit? Já zase trošku tady v tom bloudím, kde je vlastně najdu. Jo, tady odměny za fáze a zajímá nás druhá fáze, takže dorazilo mi 14 dní prémiového účtu. K tomu ještě další maskování styl fotbalový dres. Opět další medaile, i na tu se samozřejmě podíváme. A potom směrnice. 20 směrnic na vylepšený nabiják, takže rychlejší nabíjení. K tomu ještě 20 směrnic čištění ventilace, 20 směrnic mazání stabilizátoru a 20 vyladěného zaměřování. Takže opět mám nějaký ty směrnice, které bych si normálně asi nikdy nekoupil, ale když je takhle získám za nějaký ty mise, nebo v tomhle případě za fotbalové fáze, tak proč ne? Určitě se to hodí. Třetí fázi ještě, než teda pojďme na ty odměny. Třetí fázi se mi taky podařilo dostat se na první ligu, což teda je super. Opravdu zdá se, že mi ten fotbal s tankama nějak jde, nějak mi to prostě sedlo a docela mě to i baví. Přesto ale pořád ještě nemám nazbírané všechny ty kartičky a pomalu začínám přemýšlet, jestli to vůbec stihnu. Podívejte, mám jenom 85 bodů. Je to kvůli tomu, že já třeba vždycky za 2-3 dny se dostanu do první ligy a potom už to tolik nejezdím, no, protože už jsem se dostal do první ligy a kvůli tomu nevím, jestli stihnu všechny ty kartičky. Doufám, že jo, budu muset na tom ještě trošičku zapracovat a teďka opravdu každý den si ty kartičky poctivě vyjezdit. No ale teďka už pojďme teda na ty odměny. Směrnice. Jsme si tak nějak jakoby řekli, můžeme se podívat, že tady i jsou, když si dáme nějaký tank, kde to jde použít. Tady vlastně některé ty směrnice už mám 40krát teďka ve skladě, což je super. Až bude nějaký turnaj, tak je pravděpodobně využiju. K tomu těch 14 dní prémiového účtu, tak ty se nám už taky přečetli. No a jako další tady máme teda to speciální maskování a na to se teďka pojďme podívat, takže vnější vzhled. Nejdřív si to ukážeme na fotbalovém tanku, potom třeba se na KV5. Opět to najdeme mezi hotovýma stylama a je to tady vítěz typ 2. Takže podívejte, to maskování je opravdu trošku jiný, což si myslím, že je super. Protože bylo by škoda, kdybychom vždycky dostali úplně stejný maskování, to bychom si potom ani nemohli ukázat, o čem by to pak bylo. No a tohleto maskování vypadá teda takhle úžasně. No, to je taková zajímavá zelená barva. Na některých tancích to jistě bude vypadat hodně zábavně, a je to teda zase na letní mapy, zimní mapy, pouštní mapy. Opět stejný emblem jako minulé, teď už vím, kde ho najdu. A to zlatý pohár s míčem. Takže super, já si myslím, že je krásný maskování. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám tady to maskování líbí a jestli se vám taky podařilo ho získat. Protože podle mě dobrý. No pojďme se ještě ukázat na té KV5, protože tam podle mě bude vypadat ještě líp. Takže KV5, vnější vzhled, hotové styly. Ano, přibyl nám tady další, prostě můžeme si to takhle posouvat, jak se nám zlíbí, je toho tady už strašně moc. A vítěz typ 2 a no tak na té KV5 se to vypadá naprosto úžasně. Tak to napište do komentářů, co si o tom myslíte, ale podle mě tohle to je hodně úžasný. No tak tohle to určitě občas používat budu. Tohle to se mi fakt hodně líbí a možná zatím nejlepší fotbalový maskování, jaký jsme tady měli. Vlastně když jsme si to už i minule ukazovali na tom BTSV, kde ty maskování vypadaly taky úžasně, pojďme se podívat i tam. Hotové styly, vítěz druhý typ a no, i tady je to perfektní. Ohodnoťte to sami dole v komentářích, ale podle mě to jsou superový maskování a rozhodně si to na tu snahu vyplatilo, zvlášť ten fotbalový mod je i takovej dost zábavný. Takže to bychom měli maskování, prémiový účet, směrnice a poslední, na co se teda ještě dneska podíváme, je ta medaile, takže služební záznam, dáme si ocenění a najdeme si zase speciální. A mělo by to být tady? Ano, útočník třetí třídy, počkat! Útočník třetí třídy, takže by medaile ještě nedorazila. Zase, že medaile ještě nedorazila, tak až se příště budeme koukat na další odměny, tak se na to samozřejmě podíváme, no bohužel, no. Tak medaile asi dorazí až později, ale předpokládám, že bude taková stříbrná.
Ale tak to jenom typuju, že jo. Ale dá se to očekávat. Tak pojďme se vrátit do garáže, no a z tohohle toho kratoulinkýho videa ohledně odměn za další fotbalovou fázi by to bylo asi všechno, takže napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o tom maskování a vlastně i o těch dalších odměnách a hlavně mi napište, jak se zadařilo vám. Doufám, že co nejlíp a jsem na to opravdu zvědavej, jak se vám povedlo. No ale z tohohle videa je to teda všechno, doufám, že se vám takovýhle krátký video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, nebo i lajkem, pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Budu se na vás těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!